Ahojte, zdravím vás po měsíci, všechno je veselější, všechno je jinak. Začala jsem chodit na rehabilitace před tedy tím měsícem. Všechno šlo najednou hrozně moc rychle. Rehabilitace jsem měla 3x týdně, do toho jsem dostala vycházky, takže jsem mohla chodit ven, poctivě jsem trénovala. A moje tipy jsou takové, že nejlepší na rozhýbání kotníku je chodit, chodit, chodit. Samozřejmě důležité byly i cviky na rehabilitaci, kde mě vysvětlili, jak ten kotník zatěžovat, protože jsem z začátku měla strach na něj šlapat. Bolelo to, ovšem musím říct, že bolí to doteď. Během toho měsíce jsem se dostala na plnou zátěž, to znamená, že chodím bez berlí. Šlo to na můj vkus hrozně moc rychle, byla jsem šťastná, překvapená, že to byl takový fofr. A prakticky den ode dne jsem viděla, že je to lepší a lepší, takže ty pokroky byly každý den to bylo lepší. Každý den jsem se naučila víc a víc tu nohu zatěžovat, až jsem se dostala na plnou zátěž, takže teď chodím někdy bez berlí. Teď se učím chodit venku bez berlí. Problém u mě nastal jenom s tím, že mě pobolívají vazy. Konzultovala jsem to na traumatologii a vypadá to tedy, že ty vazy ještě nejsou dostatečně zhojené, takže je to způsobené tím, takže jsem dostala další rehabilitace a uvidím, jak se tedy budou ty vazy hojit. Jinak co se týče kostí, tak všechno je v pořádku, kotník je tak, jak má být, srostlý, všechno, nevadí tam nic žádnému pohybu, takže je to super a jsem moc ráda. Co se týká té chůze teď, tak občas ještě pajdám, takže se snažím to vypilovat, nicméně už se chystám do práce, takže se moc a moc těším a všechno je prostě veselější. Už si konečně připadám jako normální člověk, tím, že chodím doma bez berlí, tak si přinesu i nějaké věci. Naučila jsem se chodit ze schodu do schodu, k tomu tedy ještě používám jednu berli, takže tak je to všechno celé u mě. Jinak co se týče těch typů, triků, různých cvičení, které se vám sem chtěla dávat, moc se omlouvám, že jsem to nestíhala. Neměla jsem na to ani náladu, ani čas. Nicméně doufám, že vy ostatní jste taky dostali napsané rehabilitace a poctivě cvičíte, kdo máte tento problém, takže víte, jak na to. Ty cviky jsou překvapivě jednoduché, tedy překvapivě pro mě. Připomínalo mi to protahovací cvičení, jaké jsem prováděla po každém běhu, takže de facto pro mě žádná novinka. Problém byl tam rozcvičit tu achilovou šlachu, roztáhnout, ale to se nám celkem rychle podařilo s rehabilitační sestrou, trošku ještě tam nedosahujeme jednoho pohybu, ale věřím tomu, že se nám to podaří rozcvičit. Ten rozsah toho pohybu mi chybí a poznám to hlavně v tom, že neudělám pořádně dřep s tou nohou, že mi to tam nechce pustit, ale jinak jsem s tou nohou spokojená. Takže doufám, že vy to máte tak nějak podobně a už taky odhazujete berle nebo jste je odhodili a vzhůru do normálního života. Mějte se moc hezky a zase se vám ozvu, jak to vypadá, jestli třeba už neběhám a tak podobně.